Nadační fond západočeských olympioniků a Český klub olympioniků se na každoroční oficiální listopadové setkání teprve chystá. Ale aby se přátelé, často v pokročilejším věku, mohli vidět častěji, setkávají se i mezi tím. V loňském roce to bylo v Kinčperku, letos ve středu 6. září v Sokolově. S bývalými sportovci se sešli mimo jiné zástupci města v čele se starostou Janem Pickou. Pozdravy a drobné dárky předali také místostarostové Renata Oulehlová a Karel Jakobec. Akce se účastnil Antonín Lebeda z TJ Baník Sokolov i vynikající místní vzpěrač Jan Nať. Mezi sportovci byli házenkář Vladimír Haber, stříbro z letních olympijských her v Mnichově 1972, hokejisté Vladimír Bednář, bronz ze zimních olympijských her v Sapporu 1972 a Bohuslav Ebermann, stříbro ze zimních olympijských her v Innsbrucku 1976, nebo střelec Miroslav Varga, zlato z letních olympijských her v Soulu 1988. Nechyběl také Vladimír Jarý z nadace a klubu olympioniků a rovněž stříbrný házenkář z Mnichova roku 1972. Ten zároveň pomáhá schánět svým kolegům finanční pomoc, protože oproti dnešním sportovcům si borci v minulosti na velké peníze nepřišli. V historii jsme my reprezentovali vlastně v podstatě za nic, že jo. Odměnou byly třeba při získání olympijských medailí určité dary věcné, zatímco v dnešní době všichni víme, jak to funguje. Takže my se snažíme právě díky tomu pochopení statutárních orgánů, jak teda v Karlovarském kraji nebo i v Plzeňském kraji, tak z jejich podpory předáváme tuto podporu právě dál těmto významným sportovcům bývalým. Místní pivovar nechal u příležitosti setkání vyrobit speciální pivní etikety. Během návštěvy se také olympionici podívali do zázemí pivovaru. O činnosti nadace najdete bližší informace na adrese www.nfzo.cz.